Tak já vás vítám, ty naše účastníky. My tradičně míváme na těch dnech otevřených dveří vlastně mnohem menší účast v téhleté druhé části, kdy představujeme magisterské studium, protože typicky ti, kdo nastupují z bakaláře do magistra, tak už moc informací nepotřebují, už je od nás znají, už všechno vědí. Takže proto mohla bych se teda tím pádem zeptat, jestli vy, kdo jste tady už máte za sebou, paní Sedláčková teda asi ne, protože jí zajímalo bakalářské studium, je to tak? Ale pan Ondřej Čula, jestli už studoval bakaláře někde, nebo jestli je gymnazista, jestli se můžu zeptat? Ještě ne, já jsem ještě gymnazista. Dobře, prima. Tak jo, takže dobře, takže já začnu asi stejným způsobem, jako jsme začali předtím. Já se otevřu prezentaci, která se týká toho magisterského studia. A tím, že jste vlastně všichni, kdo tu jste, vteřinku, jenom otevřít tu správnou, viděli tu předchozí, tak některé věci můžeme přeskakovat. Tak, vidíte prezentaci? Ano. Jo, prima. Takže tahle ta prezentace bude mít informace, které se týkají navazujícího magisterského studia, jinak je koncipovaná stejně, takže máte tady ty údaje kontaktní, kde nás najdete, kde se můžete, kam můžete napsat, kam se můžete podívat na stránky. A tady vlastně informace, která je úplně stejná pro magisterské jako pro to bakalářské studium. My hospodařujeme vlastně dva programy. Jeden se jmenuje Řecká a latinská studia a jeden je učitelství latiny, latinského jazyka a literatury pro střední školy. Takže je to podobné nebo stejné, akorát to učitelství se jmenuje trošku jinak, ale věcně je to stejné jako v tom bakalářském studiu. Neboli my vlastně pro všechno, co nabízíme, máme jak bakalářské, tak magisterské a tak potom i ten stupeň bakalářský i magisterský a tak potom i doktorský stupeň. Tak ten program Řecká a latinská studia, kterým začneme, tak i pro to magisterské studium platí, že se studuje buď samostatně nebo združeně, neboli buď jenom u nás a jenom to, anebo ještě v kombinaci s jiným programem, který pořádá nějaká jiná katedra naší fakulty. Tak, máme vlastně v tom združeném studiu, které je pro nás takové to základní, to znamená studium, kdy vlastně student má studuje u nás a zároveň ještě na nějaké jiné katedře, tak úplně stejně jako v tom bakalářském studiu máme specializace, máme 5 základních specializací, starořečtinu, míněno jazyk a literaturu, latinský jazyk a literaturu, dějiny antické civilizace, tím se myslí teda dějiny starověkého Řecka a Říma, to je západní vlastně Středomoří, latinskou medievistiku, neboli kulturu, literaturu, dějiny středověku na základě latinských pramenů a potom novořecký jazyk a literatura. Takže zase všech těchto 5 základních specializací. U těch samostatných je to zase podobné, jako to bylo v tom bakalářském studiu, čili když studujete jenom u nás, vlastně vždycky studujete nějakou kombinaci těch dvou nějakých z těch základních našich specializací, s výjimkou jediné, a to je latinská medievistika, tu je možno studovat i v magistru jako samostatně, bez ničeho dalšího. Ale jinak máme kombinace specializace, která se jmenuje klasická filologie, která vlastně kombinuje jazykové a literární studium starořecké a latinské, řecká filologie, kde se kombinuje stará a nová řečtina, zase jazyk a literatura, potom latinský jazyk a kultura antiky a středověku, to je vlastně antický jazyk a literatura antického Říma plus středověk, jazyk a kultura starověkého Řecka a jazyk a kultura starověkého Říma. A o té samostatné specializaci latinská medievistika už jsem mluvila. Tak, takže to jsou ty specializace.
Na rozdíl od toho bakalářského studia, kde jsem říkala, že vlastně tu specializaci si člověk zvolí, kromě novořečtiny, až po prvním ročníku studia, to znamená, až když už má nějakou zkušenost, tak samozřejmě v magisterském studiu tohle už neplatí, protože tam už student nepřichází jako nepopsaný list, už má nějakou zkušenost s tím a už rovnou vstupuje do nějaké specializace, kterou si zvolil. Nemusí to být nutně úplně přesně ta, kterou měl bakaláři. Jo, protože nakonec můžou k nám do magistra nastupovat i studenti, kteří jsou třeba úplně odjinud. Přičemž tu volbu specializace student naznačí komisi při přijímací zkoušce a na základě toho ho vlastně pak komise zkouší. To si ještě řekneme, ale závazně při zápisu do prvního ročníku studia magisterského, to znamená toho dvouletého navazujícího magisterského, už si zapíše tu danou specializaci. Tak, přijímací zkouška magisterská je jednokolová, ale ústní, na rozdíl od té bakalářské, která je písemná, přičemž se zejména při té ústní zkoušce ověřuje schopnost práce s texty v pramenných jazycích, to znamená, student přijde a řekne, mám zájem o studium specializace latinské, tak bude zkoušen z latiny, nebo řecké, starořecké, bude zkoušen ze staré řečtiny, novořecké, bude zkoušen z nové řečtiny. Jo? Takže musí být už teda na úrovni, kdy je schopen práce s originálními texty, řekne, který jazyk se ho týká a na základě toho potom komise mu určí vlastně nebo po dohodě s ním, která specializace je pro něj ta relevantní, ke které se má zapsat. A dále se zkouší ústně znalosti dějin literatury a dějin obecných antického Řecka a Říma, anebo kultury latinského středověku, Byzance, moderního Řecka, zase podle zvolené specializace, proto tam sedí vlastně celá komise, která dokáže vlastně zkoušet ze všech těchto oblastí. No a na základě toho ústní zkoušky, vlastně je to tak na úrovni teda naší bakalářské zkoušky závěrečné, ta přijímací zkouška. Tak. Takže takhle vypadá přijímací řízení, to znamená dost radikálně jinak než to přijímací řízení, o kterém jsme mluvili u bakaláře, které je písemná zkouška, písemný test. No, k přijímací zkoušce magisterské už se přináší i nějaký seznam literatury, který se jinak k té bakalářské nenosí, s výjimkou novořečtiny. Je potřeba nějakým způsobem se už předvést se svojí bakalářskou prací, čili buď už jí má student v tu chvíli obhájenou, přinese její výtisk, anebo má těsně před obhajobou, protože přijímačky jsou v červnu, může obhajovat až v září, tak přinese její teze podrobné. A zároveň stručný životopis, co má za sebou zejména v tom bakalářském studiu. V případě té novořecké specializace se přijímací řízení částečně vede v novořečtině, aby se vyzkoušela schopnost komunikace v tom jazyce. Tak, informace o přijímacím řízení, tenhle slide je úplně stejný jako v té prezentaci bakalářské. Jednak najdete obecné informace o přijímacím řízení na stránkách fakulty, tam jsou i takové technické informace typu o přihláškách, placení a podobně, které jdou teda popravdě úplně mimo nás, to my neřídíme nijak. A potom informace o přijímacím řízení z hlediska oboru najdete podrobněji na našich stránkách, jsou tam i seznamy literatury, nějaké doporučené, nějaká doporučení k těm přijímačkám, která jdou od nás. Tak a potom máme ten druhý obor, druhý program učitelský, to je vysloveně jenom učitelský latiny, latinského jazyka a literatury pro střední školy, kde se platí úplně totéž, co se toho studia. Čili ten program jako takový z hlediska našeho oboru odpovídá vlastně víceméně přesně té specializaci řeckých a latinských studií latinský jazyk a literatura. Vlastně studenti chodí společně, ti, kteří mají zájem o učitelské studium a o to neučitelské, jsou to stejné kurzy, chodí společně do kurzu. Ale vedle toho
má tenhle ten program dost výraznou složku pedagogickou, psychologickou, různé teoretické kurzy, ale pak samozřejmě také praxe, didaktiky toho, kterého jazyka a podobně. Platí stejně jako bakaláři, že učitelské programy vždycky jsou povinně dvouoborové a vždycky se je možné je kombinovat přesně a jenom s dalším učitelským programem. Tady máte opět seznam, oproti těm bakalářským je tam navíc filozofie, učitelství filozofie pro střední školy a pro střední, ne pro střední, tady mám překlep. Tak to je snad jasné, když tak se na to můžete doptat, přičemž to učitelské studium zase má vlastní přijímací řízení, které je opět jednokolové a ústní a kromě vlastně toho, co bylo řečeno, kromě té oborové složky, která v zásadě vypadá úplně stejně jako to, o čem jsem mluvila předtím, a až na to, že je to teda jasně latinské, jasná latina, vždycky latinský jazyk, latinská literatura a podobně, tak se ověřuje i orientovanost uchazeče v pedagogicko-psychologických předmětech, tedy pedagogicko-psychologických souvislostech edukační praxe, zní přesný termín. Čili studenti vlastně dají komisi vědět, co už mají v této oblasti za sebou, jaké kurzy už absolvovali a podobně. Platí u toho učitelského studia, platí, že není úplně stoprocentně nutné, aby student šel do magisterského studia už po bakalářském studiu učitelském. Neboli to učitelské a neučitelské na naší fakultě je prostupné, je možné z neučitelského bakaláře nastoupit na učitelského magistra a naopak z učitelského magistra na neučitelského bakaláře. V tom prvním směru, jak jsem říkala, když se někdo rozhodne, že by se vlastně rád stal učitelem až během toho bakalářského studia, tak musí trošku počítat s tím, že bude muset si doplnit ty pedagogicko-psychologické předměty, které jinak studenti učitelského studia už mají v bakaláři, protože by je bude potřebovat přijímačkám a obecně je bude potřebovat. Takže typicky student třeba ve druhém ročníku si uvědomí, že vlastně by ho to učitelské studium mohlo zajímat, tak začne jako na volitelné předměty chodit i na ty různé pedagogické a psychologické předměty, které mají učitelé povinné. A tím je vlastně splní a může pokračovat v magistru na tom učitelském studiu. A to je vlastně už konec téhleté prezentace, takže já ji zavřu a vrátím se k vám. Je strašně, ty tým si jdou hrozně pomalu, já se omlouvám, teď ten všechno je strašně spožděné. Pokouším se vypnout sdílení. Tak myslím, že snad jsem zpátky. Můžu se zeptat v tuhle chvíli našich účastníků, jestli mají nějaké dotazy. Klidně i k tomu bakalářskému studiu ještě. Já, jestli můžu. Ano, samozřejmě. To je i napůl k tomu bakalářskému, já bych měl takový dvě otázky, nejdřív k tomu bakalářským, kolik procent se tam dostane lidí, případně já plánuji, nebo že bych měl jedničku nebo dvojku jako bez přijímaček, anebo kolik se potom dostane z toho bakalářského do toho magisterského. Mm-hmm. Možná vám líp odpoví pan doktor Prchlík, který má na starosti u nás přijímací řízení. S těmi procenty si nejsem jistá. Většinou se nám nestane, že bychom měli těch uchazečů tolik, aby ti, kteří překročí těch 50% vlastně povinných, už se nevešli. Jo? My nemáme úplně málo studentů, ale máme možnost jich brát poměrně dost. Takže kdo vlastně překročí ten povinný limit těch 50 bodů ze 100, tak typicky se k nám dostane. Teď mluvím o tom bakalářském studiu.
U toho magisterského se nám výjimečně, jenom velmi výjimečně stane, aby ten, kdo u nás studoval bakaláře, neprošel přijímačkami do magistra. To se nestává, ale samozřejmě, že se nám stává to, že přicházejí studenti z jiných oborů, protože to je možné. V tuhle chvíli vlastně kdokoliv s bakalářským diplomem odkudkoliv má možnost nastoupit do magisterského studia jakéhokoliv oboru, musí pak projít přijímačkami a samozřejmě tam to může nastat ten problém, protože nemusí prostě být tak daleko v těch našich oborech, aby těmi přijímačky mohl projít. Ale pan doktor Prchlík mě určitě doplní. No, v podstatě ani ne, v podstatě to jenom jako potvrdím. Jo. Já myslím, že obecně platí u našeho bakalářského, ale zejména potom u toho jako magisterského studia, že se k němu hlásí lidé, kteří prostě o to mají nějaký zájem. Jo. K nám se nechodí studovat kvůli titulu, protože to studium je prostě těžké, jo. Ale tím pádem se nám opravdu jako stává víceméně jenom výjimečně, že někdo těmi přijímačkami neprojde. Jo, pokud jde o ty bakalářské, tak tam teda opravdu musíte mít těch 51 bodů, přesto vlak nejede, ale opravdu jako nepamatuju, kdy se nám naposled stalo, že jsme měli jaksi takový zájem a takovou jako takové množství těch přijatých studentů, že bychom museli posouvat tu hranici třeba na 60, na 70. Jo, takže takhle, těch procent, když se dal na procenta, tak máme určitě třeba kolem 90 až hodně a až volně víc studentů, kteří ty přijímačky zvládnou. Jo? Těžké je potom to studium, přijímačky ani moc ne. Jo? Dobře, děkuji. Nemáte zač. A vy, pane Čulo, jestli se můžu zeptat, vy budete maturovat z latiny, pochopila jsem to správně? Ano, ale zatím se přiznám, že jsem tady tak trošku dopředu a chodím teprve do sexty. A můžu se zeptat, kam? Na gymnáziu Teplice. Aha, paní Emigrová. Tak jí moc pozdravujte, Emigrovou. Máme z Teplic dvě studentky u nás teď zrovna, takže paní profesorka je velmi úspěšná. Tak. Má někdo další dotaz? Všechno bylo řečeno? Můžete klidně i k tomu bakalářskému studiu, jestli jsme předtím něco nestihli? Možná ještě, když je tam to latinský jazyk a literatura pro učitele na střední škole. Dá se to učit i potom na vysoké škole, jako třeba na medicíně nebo tak? To určitě ano. To dokonce je i v těch akreditačních materiálech k tomuhle kurzu. Ono jde spíš o to, ale že na těch vysokých školách můžete učit s jakýmkoliv vlastně titulem, ale střední školy mají velmi momentálně přísná pravidla pro absolventy. To znamená, ten, kdo chce učit na základních na středních školách, tak musí mít podle zákona určité penzum těch pedagogicko-psychologických předmětů. Takže nemohl byste učit na střední škole bez těchto pedagogicko-psychologických předmětů vystudovaných. Ano, ale s tím titulem učitelským můžete samozřejmě učit i na vysokých školách, to je jasné. Děkuju. Tak, ještě dáme chviličku, jestli někdo nebude mít nějaký dotaz. Tak vypadá to, že ne. Tak já si zopakuji to, co jsem říkala na konci té předchozí hodiny, že kdyby vás jakékoliv dotazy napadly ex post, tak nám napište na e-mail buď ten obecný urls.cz, to znamená, to je obecný mail na naší katedru, který dostane paní sekretářka, dá ho té
osobě, které se to bude týkat, anebo si nás prostě najdete na webových stránkách. U každého z nás je řečeno na webových stránkách, co je jeho specializace, je tam e-mailová adresa, všichni vám rádi odpovíme na cokoliv. Takže kdybyste cokoliv potřebovali, přijďte. Kdo chcete, přijďte na ty přijímačky na nečisto, to je vždycky užitečné. A asi se s vámi tedy rozloučíme, pokud nejsou přece jenom ještě nějaké dotazy. Nevypadá to. Takže moc vám děkujeme za účast a budeme se těšit u přijímaček nebo potom při studiu. Mějte se pěkně. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Taky děkujeme, naschledanou.